Před vámi je hlášeno nebezpečí. To nemůžeš zaparkovat normálně. Jeď! Kurva, už mají červenou do prdele. Pašák jeden, pašák se s tím nesere. No, chlapče, ono ti to moc nebrzdí, viď? Ono to na tom Superbu novým 4x4 nebrzdí. Blbé. No tady je málo místa. No. Takže to takhle necháš, jo. Tam div nevodoveš auto a necháš to takhle na prasáka. Šikovná paní. Tak to je moc tohleto. Číslo asi 10. Paní to má evidentně moc. Ty vole, diskotéka. Krásný to má. Krásně ti to svítí. Ty vole. Diskotéka Bílý kámen. Jeď nebo vole vypadni. No jasně, a teď mu to tam hoď před něj, vole. Ty seš čurák, vole.